Já jsem chtěl vždycky víc, než jenom naučit někoho dát pěstí. Já jsem chtěl k tomu předat těm lidem i to, že nejvyšší forma bojového umění není zabít jedním prstem, jedním dotekem, ale mentálně donutit toho soupeře nebojovat. Už jenom tím svým vystupováním. Já nedokážu pojmenovat, co všechno mě formovalo na té cestě. Cesta přede mnou je, já se jí držím, jdu po ní, snažím se moc netlačit na pilu ve všem, co dělám, i když samozřejmě to je můj názor a třeba moji žáci o mě říkají, že jsem extrémně tvrdý jako trenér. Mně to nepřipadá, já si myslím, že bych měl být daleko tvrdší. Všude přitvrdíme, všude! Já nevěřím tomu, jako že pitbullové chtějí zabíjet, ale oni opravdu bojují, protože je to baví. Jo? Kočkujou se od malinka prostě ty psy a to ta kasta těch bojovníků je to samý. Tou povahou bojovníci, myslím, ty lidi, kteří se zajímají o bojový umění, anebo ty, kteří se perou na ulici, že to je prostě jedna společná kasta lidí. A ty se pohybují na takovým, myslím, houpajícím se plato a je strašně snadný se převážit na tu špatnou stranu. Ten moment, který z těch rváčů dělá rytíře, je to ovlivnění tím okolím a to, kdo jim ukáže ty kladný vzory. Těm labkům dá možnost někoho chránit a dá jim k tomu tu čest, že můžou někoho chránit. A už to není taková ta pokřivená čest o tom, že protože se na mě někdo křivě podíval, tak mu jdu useknout hlavu. Ale je to ta čest ochraňovat toho slabšího. Často říkám, že se uzavírá kruh. Na začátku, v dávnověku, bojovník cvičil jenom to nejpraktičtější a to nejkompletnější, aby mu to posloužilo dobře v boji. Postupem doby si jednotliví bojovníci začali vytvářet určitý styl, který jim nejlépe seděl. Časem se z toho vytvořily bojové sporty a umění různých druhů. A dneska se to začíná zase všechno zjednodušovat a ten kruh šílený se začíná uzavírat, protože začíná zase nabývat na atraktivitě MMA, tedy ten prapůvod, to nejfunkčnější ze všech bojových umění, se zase shrnulo do jednoho celku, jednoho sportu dneska. A jak je dneska vidět na popularitě MMA v Americe. Myslím si, že k tomu to spěje, že bojové sporty ve finále podle mě budou jenom jeden. Generace, který ke mně chodili po pádu železné opony, jak se dneska říká, tak byly úplně jiný než ty generace, které jsou dnes o 20 let později. Tehdy opravdu mi přišlo do tělocvičny 30 ranařů z ulice, rváči, kteří si někteří prošli nějakým bojovým uměním, ale někteří ne. A ty zajímalo opravdu jenom to, jak se zdokonalit ještě víc na tu ulici, aby se mohli prát s víc lidma na ty diskotéce někde nebo v hospodě. Já tehdy už jsem si začal uvědomovat, že těm lidem je nezodpovědný dávat do ruky zbraň, jakou nabízím v podobě svého bojového umění, ale že jim k tomu musím dát nějakou brzdu. Když přijdete za chlapem, který na ulici zlámal víc nosů, než si dokáže člověk představit a třeba má za sebou nějakou kriminální zkušenost, tak na ní nemůžete vypalit, hele, sedni si tady a medituj se mnou prostě proto, že tě to uklidní, že tě to posune na tvý duchovní úrovni někam jinam a to by se mi vysmáli, že jo. Ale někomu pomohlo i to, že jsem mu říkal, ty seš tak velký, že se přeci nemusíš prát. Ty máš tak vošklivý v obličej s tím zlomeným nosem, jo, že ty lidi s tebe mají respekt sami od sebe. Co kdybys to zkusil využívat jinak? Jo, přestaň útočit a začni chránit.
To je přesně jeden z motivů, který může pomoct tyhle ty rváče mě na té mojí cestě učitele, obracet na tu správnou víru. No, ale ty impulzy na začátku rozlišit je hrozně těžký. Lidi jsou samozřejmě složitý osobnosti a myslím si, že složitá osobnost je i ten, o kterým by psycholog řekl, že to je jednoduchý primitiv z IQ houpacího křesla. Já si to nemyslím. Jako. Já jsem velmi zásadový, ale nevím proč. A nepiju alkohol nikdy. Nesnáším kouření, nesnáším drogy, nesnáším nevěru. Mám opravdu ty zásady velmi, velmi jasně daný. A jedno, jestli to člověk dneska hodí do rytířského desatera, do samurajského kodexu cti, nebo když člověk sleduje hvězdné války, tak rytíři jedí. Je to úplně to samé, jako je to všechno o tom samé, o nějaký morálce, o poctivosti, o slušnosti. Ti nejlepší šampioni, který jsem kdy vytvořil, tak vlastně mají na pár drobných výjimek, mají jeden společný rys. A to je extrémní pečlivost. Tyhle ty lidi dokážou potom nejvíc. Když můj žák ve sportovním souboji, anebo i v životním souboji, udělá chybu, tak já to s ním rozeberu, ale chybu nehledám v něm. Chybu hledám vždycky v sobě. Protože já jsem jeho učitel na cestě toho válečníka, jak se říká. Samurajové mají kodex Bushido. Cesta válečníka. Ale nechci říct, že podle toho se vyznáváme vždycky. Jo? Je to určitá forma, ze který se vytvářím střed, vyváženost. A není chyba toho kluka, že prohrál zápas, protože já jsem mu prostě nedokázal tak dobře připravit. Nedokázal jsem ho ani v tom boji tak dobře vést. To je moje chyba. Ty jsi promáchnu, ty jsi tam boxujte. Jednu sezonu jsem si dal práci, jsem to spočítal a teď střílím od boku trošku, ale zhruba. Jsme udělali třeba 120 zápasů a z těch 120 zápasů jsme jich jenom 11 prohráli. A snažím se jim vštípit to, že není důležitý, jestli vyhrál nebo prohrál, ale jak bojoval, jestli do toho dal sám sebe, jestli do toho dal všechno to, co jsme cvičili. Protože to je to, co je posouvá potom daleko vejš. Ten výsledek není důležitý. Důležitá je ta cesta.